Krásný den. Je pátek a my vás vítáme u těch nejnovějších zpráv na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Anonym obtěžuje centrum města. U Luny postaví parkovací dům. Vozový park Plzeňanů stárne. Centrum Plzně, konkrétně prostor mezi sady 35. a náměstím Republiky, začal obtěžovat anonymní oznamovatel nástražných systémů. Naposledy se tak stalo ve čtvrtek odpoledne. Policisté museli kvůli anonymu vyklidit jednu banku a Českou poštu. Čtvrtek kolem 15:00 odpoledne do Prešovské ulice a do Solní Blesku rychle najeli policisté a zapáskovali prostor před Equabankou a hlavní poštou v Plzni. Ve spolupráci s policií České republiky jsme evakuovali hlavní poštu v Solní ulici, kdy linka 156 dostala oznámení, že je tady nahlášená bomba, takže ve spolupráci s policií jsme to tady evakuovali a následně jsme tady koordinovali dopravu a chod lidí, kteří tady procházeli, aby nemohli vstupovat do tohoto prostoru. Anonym údajně oznámil, že někde v Prešovské je bomba, dodal ale, že také může být i na poště, tedy v Solní ulici. Na místo ihned vyrazili policisté, kteří evakuovali zde přítomné osoby a uvedené místa zcela uzavřeli, jak pro chodce, tak pro veškerou hromadnou dopravu. Hlavní poštu muselo opustit 70 lidí, všichni zaměstnanci i klienti. S kolegou jsme vnikli do prostoru budovy, bylo to naprosto v pořádku, všichni spolupracovali, takže z naší strany to bylo bezproblémový. Zaměstnanci pošty čekali hodinu a půl venku, jak dopadne prohlídka objektu. Kolem 17:00 se vrátili do práce. K tomu, co se stalo, se ale nikdo z nich nechtěl vyjadřovat. Ne. Omlouvám se. Během 2 dnů už jsou to 3 finanční ústavy v Plzni, ve kterých někdo oznámil nástražný systém. Na vlast podobný scénář se totiž odehrál ve středu ve FIO bance, také v Prešovské ulici a také kolem 15:00. Prověrka uvedených prostor byla s negativním výsledkem. Jednalo se tedy o poplašnou zprávu. Ať už měl anonym jakýkoliv důvod k nahlášení bomby, znepříjemnil život stovkám lidí, nejen v bankách a v jejich okolí, ale i například řidičům, kteří díky uzávěře zůstali viset v kolonách. Pokud ho policisté dopadnou, hrozí mu až 5 let. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Plzeňští hokejisté už se chystají na začátek dalšího extraligového ročníku. Ten se odehraje v pátek 8. září, kdy bude v Plzni hostovat Litvínov. Už to slibuje, že se tady bude hrát ostrý hokej. Aby klub nalákal co nejvíce fanoušků, pozval do Plzně bubeníky, kteří budou před zápasem chodit po městě a oznamovat začátek extraligy. Bubeníci se pak přesunou do zimního stadionu. 2 dny předtím, tedy 6. září, bude u fanshopu připravena autogramiáda Indiánů od 16 hodin. Pro fanoušky plzeňské Viktorie máme dobrou zprávu. Viktorie postoupila do základní skupiny Evropské ligy. Ve čtvrtek večer remizovala na Kypru s domácí Larnakou 0-0. Po součtu s výsledkem na plzeňské půdě, kde Viktorie vyhrála 3-1, je to jasný postup. Po návratu čeká Viktoriány zápas s Ostravou, a to v neděli od 6:30 v Dusan aréně. Zaparkovat v odpoledních a večerních hodinách na Borském sídlišti v Plzni se v posledních letech stává pro řidiče pomalu hororovou záležitostí. Automobilů v domácnostech přibývá a odstavné plochy je nestačí pojmout. Jak tuto situaci řešit? To bylo jedním z témat posledního zasedání Rady 3. městského obvodu. Auta, kam se podíváte, a volné parkovací místo, abyste platili zlatem. Taková je situace na Borech v Plzni. V sídlištích ve večerních hodinách je samozřejmě ten přetlak těch automobilů na ty parkovací místa veliký. Před zasedáním rady jsme si i my udělali mezi lidmi na Borech průzkum, jak je to tam s parkováním. Tady je výsledek. Když přijedeme s autem, tak ve 3 hodiny ještě zaparkujeme, ale jak přijedeme kolem 5. nebo to, tak už ne. Tuhle ty ulice jsou všechny plný, akorát tady na tom velkém parkovišti, jak jsou u policajtů, u toho, u bývalého Sputníku, tak tam je jako možnost parkovat, ale jinak ne. Dopoledne to jde, ale odpoledne se tu nenaparkujete nikdo. Až tadyhle z té dlouhé ulice, jak jsou, tak ty tady bohužel staví taky. I naproti sem lezou, takže bohužel je to tu malý. No. Chtělo by to víc. Vlastně v Borském sídlišti dalším problémem jsou vysokoškolské koleje, dnes studenti mají hodně aut, dále je tam prostě poměrně velká nemocnice, skutečně ten hlad po těch parkovacích místech je tam veliký.
Město se bude snažit stávající asfaltové plochy rekonstruovat a vytvořit tam co nejvíce parkovacích míst. Parkování obecně po celé Plzni a primárně samozřejmě i na našem obvodě je velký problém a samozřejmě občané potřebují více parkovacích míst, takže vycházíme z toho, že asfaltové plochy prostě se budeme snažit předělávat na více kapacitní prostory pro parkování. K tomu má vedle obchodního domu Luna vyrůst parkovací dům. Zatím je předpoklad, že vyjde na 50 milionů korun. Ta lokalita toho borského sídliště je složitá ještě v tom, že tam není moc prostoru, kde ty parkovací místa tvořit. A proto tedy bychom chtěli ten parkovací dům společně s městem realizovat. Trojka ale ještě bude vyjednávat s magistrátem, jestli by na parkovací dům nepřidal 20 milionů korun. Kdyby ten parkovací dům stál 70 milionů a těch parkovacích míst bylo podstatně víc. Se stavbou parkovacího domu by se mělo začít už příští rok. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Stáří aut lidí v České republice letos poprvé přesáhlo průměrnou hranici 15 let. Týká se to i Plzně. Proč lidé jezdí stále staršími auty a jaká to může obnášet rizika, to pro vás zjišťujeme do reportáže, kterou uvidíte příští týden. Podle odborníka na dopravu začal vozový park Plzeňanů stárnout během krize, která začala v roce 2010. Lidé neměli peníze na nová auta a proto si nechávali ta stará nebo kupovali ojetiny. Zastavil se dovoz z ciziny a lidi začali více opravovat svoje stará vozidla a hlavně klesla cena ojetin. To znamená, to je asi zásadní moment, to znamená ojetiny klesly v některých případech až 50-70%. Dnešní cena vozidel nízké kvality, to znamená od 15 let výše, se pohybují řádově někde na hranici 5 až 20 tisíc korun. Plzeň a její okolí patří k místům, kde je největší poptávka po bytech v republice. Od toho se odvíjí i jejich cena. U nových bytů je to 49 tisíc korun za metr čtvereční jejich plochy. Republikový průměr je přitom kolem 45 tisíc korun. Do poloviny tohoto roku už se na Plzeňsku prodalo více než 600 nových bytů. Vloni to bylo jen 250. Především starší lidé se často stávají terčem podvodníků, ať už jsou to tzv. Šmejdi nebo vykutálenci, kteří se vydávají za pracovníky pojišťoven, vodáren či elektráren a vybírají smyšlené zálohy. Nezřídka se vydávají za příbuzné seniorů a lákají z nich peníze. Jana Flaxová se proto především starších lidí zeptala, jestli už mají nějakou zkušenost s podvodníky. Okradení v krámu nebo tak. To já se ozvu, no. Zase, když to vím, tak se ozvu, no. Když se jenom podívejte, jak teď třeba znám ukazují OKD a to měl na starosti ten největší, který vám teď slibuje, že nám dá vysokou pan Sobotka základní mzdu, že ne ty podvodníci malí, co honíme na těch ulicích, co vás někde okrade nějaký blbeček, kdy vám něco nabídne, ale prostě tyhle velký podvodníci, to jsou největší gauneři. Nemáme, máme asi štěstí, nemáme. Mám kamaráda, který naletěl mockrát, já párkrát, protože už jsem se poučil. Bohužel je to trend, protože dneska se nehraje ani obchodních stazích stylem výhra, výhra, ale výhra, prohra. Někdo musí někoho vždycky prostě natáhnout, aby vydělal, aby se měl líp. Ne, nikde mi neskoušeli. U hospodě já si počítám. No, já jsem teda byla zaměstnaná v prodejně, tak jsem měla tam zloděje, výměnu peněz jsem zažila. Nahoru jsem teda je ukočírovala, že jsem neprodělala. To má si každý tady, to je normální běžný. Páteční zprávy jsou za námi. Jako obvykle, ale hned po nich následuje pořad Kulturní týdeník, tak si ho nenechte ujít. Já vám přeji krásný a pohodový víkend a těším se zase u dalších zpráv brzy na viděnou.